Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, zdravím všechny fanoušky hry Farming Simulator, farmáře, farmářky, hráče a hráčky u další epizody z Farming Simulatoru tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, like, za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. My jsme na Krobotově farmě uh, Hovězí, Evropská mapa, hej, Baileron, a máme leden 13. mého hospodářského roku tady. U, ty blaho! pozor na ten sníh tady na této mapě. Takže už 13 let to tady s tím řekněme válčím. Momentálně mám 513 023 peněz a to máme pro té velké přestavbě nebo po tom velkým budování z té minulé epizody. Pokud jste neviděli, tak určitě se mrkněte, protože v minulé epizodě jsme postavili opravdu velikánskou fabriku tady na Hate Baileron, kde vlastně je zpracování hroznů je tam výroba obilo, uh, osiva, je tam pekárna a je tam vlastně cukrovar. Takže to všechno jsme dělali v té minulé epizodě, bylo toho za 800 tisíc, pořád mě ještě 513 tisíc zbývá a to si myslím, že dneska bych mohl opět bude to tam vidět nebo nebude? Já tady neuvidím, kde to mám, čověče, kde to mám pohnojený. Ano, možná podle té, podle té minim papy. Uh, takže a to čekám, že dneska ještě prodám další plodiny, kde bych mohl. No, myslím si, že 200 tisíc, na to si myslím určitě. Ještě bych možná 200 tisíc mohl získat, 300. No a samozřejmě, my se pomaličku, ale jistě blížíme k březnu, kdyby jsem chtěl udělat ten vinohrad. A to je takový náš nejbližší cíl v rámci tady té mé mapy. Hej, Bejleron, Krobotova farma, hovězí. Takže dneska budeme hnojit, možná něco převezeme, jsou tam nějaký cukrový třtiny do toho cukrováru by bylo potřeba odvést no a samozřejmě budeme prodávat, tak pojď, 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 tady se mě teda musím říct jako špatně to hnojí, protože nevím no není to tady vidět pod tím sněhem ale to se nedá nic dělat, hold, to je boj a teďka jedu dobře <laughs> už to budu mít za chvilku vypotřebovaný ale, ale pohodička, pohodička. No, takže, jak říkám, já jsem spokojený, musím se potom podívat, jestli náhodou není něco fakci v, v rámci toho, eh, jak se to jmenuje, toho vinohradu, protože jak jsem minule, jsme se na to dívali, budu na to potřebovat plno techniky, a mám jenom ten, zatím jenom ten jeden malý traktůrek, takže já se na to musím dívat, I když tam něco bude, tak to beru, i cokoliv jiného, co by bylo zajímavého, tak to beru, no a když to nebude potom, když to nekoupím v té akci, no tak to samozřejmě budu muset koupit jako post po zaplnou cenu. I když teda musím říct, že to by se mě samozřejmě moc nechtělo. Tady si připravujeme pole číslo 37 na kukuřici, takže potom až bude březen, tam celkem budou fofry, tak na tomto poli budeme sadit kukuřici, která je potřeba k tomu, na to výrobu toho osiva. Tam je potřeba vlastně kukuřice, oves, ty sušený rozínky, met. A myslím si, že to je všecko. A pokud tady toto budu mít, tak začnu vyrábět to osivo. Jsem zvědavý, kolik toho osiva bude a jestli se teda dá někde prodávat nebo ne. Tak, teďka už to dojedu. Hele, dokážu se vrátit. No, možná, možná, jo, jo, jo. Ne, hele, kašlu na to, já to tady vypnu a zajdu pro nový, pro novou várku. Tak, zavři to. Pěkný čověče, pěkná ta zima, fakt je pěkná. Tak, no on než tam dojede, tak se pojďme podívat do obchodu. No nic v akci, hele, nic v akci. Toto nepotřebuju. OK, tady tento traktor nevypadá zase až tak jako špatně, ale já budu potřebovat kupovat jiné věci než tady ty traktory. Hmm já budu potřebovat kupovat ty věci na to zpracování těch hroznů, který to je vlastně. To brambory, tady hroznové víno. Toto jediný mám, no, tady tyto věci budu muset ještě dokoupit a největší bude ta největší položka bude tady toto, 242 tisíc. Dá se s tím něco dělat, nedá, no. Hm, já jsem zvědavý, hele, jsem jak mě, jak mě, to víno vlastně vyjde, co z toho bude, nebo nebude, jestli se s tím nějak budu plácat, nebo nebudu. Hele, uvidíme. Tak, ten už je. Ten už je tady, akorát jsi mě tam... Akorát jsi mě tam blbě najel, takže já už si to tady naberu sám, kamaráde. Otočka... U, uh, pozor, ty jo, pěkně to klouže. Bacha, bacha, bacha. Tak, to já si myslím, že to bude na dvakrát. Teďka to doplníme a budeme mít tak akorát. Dobrý, jak je to od toho sněhu? Je to od toho sněhu? Předpokládám, že ano. Tak, máme Max. A pěkně, pěkně opatrně, kamaráde. Žádný spěchy, žádný spěchy. No, dívej, dívej, už to tam, už to tam podkluzuje. Tak, zavezem to tam, stříknem, nebo posypem to, rozprášíme to tak, to bude úplně, úplně přesně. Pak se pustíme ještě do převozu cukrové třtiny, do cukrovaru. A hlavně, vidíš, a to bych mohl udělat hnedka, protože je 9.54. Musíme se pustit do toho prodávání. Tak, a pojďme na to, pojďme na to. Tak, já jsem se díval na to, že uh, mám plno třeba těch dortů. Kde jsou dorty? Kde, kde jste dorty? Někde tady museli být bude 21 tisíc osiva, jo, počkej, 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 jo, ona mě to tady nepíše, mhm. ona mě to tady nepíše, já musím jít teda sem, tak, a tady v tomto, tak, kde pak to máme, rajčata, mám salátu 29 tisíc, ty budem prodávat, budem prodávat jahody, Uh, dortu mám 14 tisíc, ty budeme taky prodávat. Másla, hele, ty másla nejsou oni potřeba na výrobu těch dortů. Jo, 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 takže ty prodávat nebudem, to je jasný. To je jasný. A, a dál už tady, no, mám tady ten cukr, ale ten je potřeba Taky na výrobu těch dortů, plus uh, ještě čokolády. Hele, já se pustím určitě do prodávání, jak jsem říkal, těch dortů, protože je teďka maximálka 6656, takže to je samozřejmě. Takže dorty začneme prodávat, to je tutovka, a říkal jsem ještě tu zeleninu, kde pak to máme, protože rajčata jsou úplně na max, saláty, no úplně na max. Takže saláty, ty jdou taky. Máme nějaký čokolády, hmm, ale čokoláda ta půjde ještě v dubnu nahoru. Takže to, to nic, to nic. Chleby. Kdybych nějak, hele, ty chleby bych mohl ještě taky prodat. Jestli tam nějaký jsou, tak je taky prodáme. Hmm, hmm. To je, to je dobrý nápad. Mlíko. Jo, jo, mlíko mám ale v mlíkárně. Já to mlíko nemám kam prodat. Hmm. To je jako mu trošku problém, protože všechny ty body, co jsou výrobní, nejsou prodejní, no, ty, ty, to mě nende. Cukrová třtina, jenom se tak mrknu. Hele, cukrovou třtinu mám na výrobu toho cukru, to nepotřebuji. Brambory. No dobře, brambory jsou na max. Ty bych jako, ty bych mohl, ale za to by bylo 30 tisíc slunečnice či rok. To já si nechám, hele, to já si nechám. Spíš teda pojďme tady dát ty příkazy, ať to kluci ať to kluci prodávají. Tak, a teďka mě neříkej, že už bylo celá. Tak, saláty dáme změnit, prodávat, jahody prodávat. Ne, jahody distribuovat, rajčata jsem prodávat, říkal. A dáme prodávat i chleba, dáme prodávat i dorty. Čokoláda. Hele, můžeme klidně tu čokoládu taky prodat. Jo, to asi není nic proti ničemu. Tak, a budem čekat teda celou hodinu, protože akorát teďka, akorát teďka to cvaklo, že byla desátá. To nevadí, ale to nevadí. Myslím si, že z toho bude pěkný bakšiš plus. Já můžu prodat všechny tady ty balíky, co tady jsou, že jo? To jako... To je úplně max. Tak, co se tady stane teďka? Jo, dobře. Pojďme, pojďme, pojďme. Uuu, uh, čerto starýho, čerto starýho. Tak, pojď, pojď, pojď. Hele, já to tady takhle pojedu má. Tak, jak jsem říkal, toto je pole číslo 37, což bude kukuřice. Na 43 máme tu pšenici. Na 28, což je spojený 28-29, tam budu dávat ten, tu cukrovou řepu a vlastně už jiných pole nemám jo a 39 bude vinohrát a 42 jsem zlikvidoval jo a pak mám ještě pole číslo 30 a na tom mám momentálně ječmen uh -huh. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. tak vypni to ještě zajedeme zpátky a myslím si, že tady to máme tady to máme nějakým způsobem připravený, pohnojený nevím moc jak jako jak ukazuje ta tabulka, jestli jako to mám teďka znova přejet, nebo ta tabulka mě vlastně jako trošku překvapuje, jak ukazuje. Protože dám teďka odbočku doleva, tak on to tam nebude jako znova asi No tam asi nebude zelenat. No i když... No jenom tam ten kousek ze Jinak tam, kde už jsem to jednou jel, tak on to prostě nepočítá. Mm, zvláštní, jako hele. Toto zvláštní, a tady jen takhle odbočím. Doprava, ne, ne, tam se prostě nic neděje, on ani nevysypává, takže to zavřím a je to vyřešený. Nebudem to dál, nebudem se s tím dál jako nějakým způsobem stresovat. Udělal jsem pro to maximum možného a zajď dom. Tady já mám připravený u obchodní... U obchodníka se zvířaty mám připravený balíky jak jsem říkal, těch tady mám jako mraky na to, na to prodávání že to je samozřejmě takový úplně stejný kolotoč, tak jak to bylo v té minulé epizodě je potřeba to objezdit uu, pozor tak to máme, tady tohoto můžeme vysypat a už jsme na nějakých 527 tisíc no hele, to dneska na 700, na 800 vyskočí určitě tak, co si vysyp to tam protože já tam těch balíků mám ty jo to je nepočítaně no ono to bude docela rychlý já mám všechno co je potřeba v rámci těch svých polí mám udělaný takže uh, budu se jenom pomaličku posouvat z měsíce do měsíce té první té příští epizodě už určitě dáme březen a pustíme se do toho vinohradu protože uh, mně chybí, no a můžeme se na to podívat, já si to tady vlastně můžu i naznačit. Tak, a cukrová řepa, to teprve budeme dělat na 28 pšenici. A, vápno máme, mulčovaný máme, orání neděláme, válcovaný máme, postřik první byl, druhý nebyl, to bu, jo, ten byl taky. Tady to je, tady to mám špatně, tady to mám špatně naznačený, takže druhý byl jasný. Tak save change, takže toto máme hotový, tady akorát budeme potom postřikovat, jo, a to tady napíšu, že bude potřeba spray needed. Tak a Ječmen Etchmen to je 4, to je pole číslo 30 spojený, to je jasný, tak tam budeme dělat ještě jedno hnojení jestli to dobře čtu, i když bych to podle mě měl mít hotový, tam je to taky hotový. Jo, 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 pozor, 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 takže tady hmm, hotovo, toto je taky, uložit změny. Na té kukuřici a jsme teďka udělali tady toto, takže ten manner, to hnojivo máme, uložit, druhý hnojení bude zesetím a bude to samozřejmě potřeba postříkat. Ječmen, tady ten ječmen na té 30, ten bude taky potřeba postřík, postříkat. Tak, ne dán, ale nýdit. Tak. Tak, takže to máme. No, tak to je, to je v pohodice. Ty seš jako vysypaný, stoč A jedeme pro tu další. Já naberu tu značku, jo. Mhm. Jedeme pro tu další várku. No ale 574 a to jsem prodal jenom ty balíky jo. Počkej až tam prodám ty dorty, chleby, saláty já nevím co to tam mám. Tak to dalších stotáců bude těch. No hele úplně na pohodu. Takže jak říkám v té příští epizodě už bychom dělali ty vinohrady. Jo. Ty postavíme. Bylo by dobrý kdyby byla nějaká ta brzdí, brzdi. brzdi. Kdyby byla nějaká ta akce na ty stroje, ale když nebude, nedá se nic dělat, tak pojedeme jako bez toho. A možná by tam zbyl nějaký prostor ještě na nějaký pole, nějakup, nákup, nějakého pole, protože si myslím, že tak kolik, kolik bude hrát, nevím, kolik bude stát ten vinohrad, no. To je otázka. Uvidím. Uvidím, nechám to koňovi, ten má větší hlavu, teď bych se s tím opravdu nezabýval peněz je dost, tady jak jsem říkal už v té minulé epizodě já mám ten ekonomický systém tady té, tady té farmy už nastavený dobře nemám jako prostě problém a počítám že by to každý rok už měla ta firma ten milion peněz v rámci tady tohoto jako uh, vydělat uh, chrucíš no to jsem si to tady pokazil no a už nám to tam běží 666 tisíc mám momentálně a to jsem prodal jenom ty balíky teda u toho pole číslo 36. Za tři minuty nám to tam vyskočí a podle mě se prodají všechny, všechny ty příkazy, které jsem dal, to znamená dorty, chleby a ta zelenina. Já si myslím, že 100 tisíc nám tam naskočí určitě takže to bude nějakých 760, no a kdyby to bylo kosmistům, kdyby to bylo 8, cokoliv na 800, by bylo jako úplně úžasný, ale i 800 bude perfektní číslo. A to tam ještě bratru, za 50 tisíc balíky mám, no. Tak, pojďme, pojďme teda pro ty balíky, co tam mám a já ještě počkám, až to tam přeblikne. A máme vlastně pro dnešní, pro dnešní epizodu hotový, opravdu tady není moc momentálně co čekat, já se pomaličku posunu do dalších měsíců a přijdeme na řadu, pustíme se do toho potom v tom březnu, tam to prostě vypukne, bude jaro, takže setí kukuřice, ješišmada ta cukrová řepa, sadba a výroba, hlavně výroba toho vinohradu, na co se teda jako fakt těším. Tak tady doprava uděláme to, můžeme se projet, ale tak to jsem, to jsem jako neodhadl, 921 tisíc, no tak to je jako pěkný vývar, to je jako fakt pěkný vývar, hmm, to funguje, to funguje a můžeme se teda podívat jenom, kolik se toho opravdu prodal za kolik peněz, 147 tisíc byly balíky a za 254 tisíc se prodali teda ty dorty, chleby a ta zelenina. No a zde, já se podívám, jestli náhodou neskočilo něco do akce, neskočilo a tak už bych teďka mohl klidně uvažovat i tady o tom Amlasovi a nebo o nějakým mm, poli, ale spíš, spíš, to pole bude asi to, co bych chtěl. No, hele, to se, hnedka se bude jako líp investovat, rozumíš? Nemusíš se jako moc ohlížet, což je bezvadný. Farma, už mám tady, no, ještě by tam nějaký jako úpravy stavební mohly být, ale to si zase necháme někde na příště. Asi necháme někde na příště a zase by to mohlo být koncem toho příště, kolem, koncem tady tohoto roku 13. hospodářského tady na mé krobotově farmě hej Bejleron tak v obědem to tady omrknem jenom a, ten můj koncern, ten, tu můj továrnu kterou jsem v minulé epizodě postavil pokud ještě jednou, pokud jste neviděli tak mrkněte na minulý video, kde jsme dělali opravdu velikánskou přestavbu v rámci mé krobotový farmní hovězí mapa Hay Baileron a tady už to začíná. To je taková průmyslová zóna, kterou jsem tady vystavěl. Toto barák na zpracování nebo na výrobu osiva. Tady je cukrovár. Můžeme tam vjet určitě. Já mám propustku, takže já tam můžu jezdit. levo cukrovár, vpravo Vlastně teďka je to teda tady výroba osiva, tady zpracování hroznů. No a myslím si, že jako jsou připravené na další sezónu. Takže já myslím, že opravdu pro dnešek je to všecko. To byla jen taková servisní malá krátká. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. No a hlavně nezapomeňte přijít na tu příští epizodu, protože v té se pustíme do stavby toho vinohradu. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, like, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau Bando.